Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí přátelé. Dnes máme 10.12.2021 a já vás vítám u zpráv. Nejdříve se podíváme, jak zprávy budou vypadat. Nejdříve na nás čeká úvodník, poté několik zpráv ze zahraničí a dále si dáme výběr ze svodky od Boženy Weitingerové, tedy zprávy odjinud. Co je nového u nás v Kocourkově? Jen je nechte, ať se soudí. Prezident Miloš Zeman doporučil kandidátovi na post budoucího ministra zahraničí Janu Lipavskému, aby se vzdal kandidatury, ten však nechce. Ke korytu sednem, my se od něj nehnem. Ke korytu, ke korytu. A budoucí předseda vlády Petr Fiala stojí na straně odmítaného. Jde se do soudní pře ústavnímu soudu. Ten nechť v kompetenční žalobě rozhodne, zda prezident, který schvaluje, musí schválit kandidáta navrženého předsedou vlády, či nikoliv. Ivan Bartoš, šéf Pirátů, z jehož stáje Lipavský pochází, si umyl dredy a jde do útoku. Vždyť co si ten prezident dovoluje, jenže... Před 20 lety zde byla podobná situace, ve které ústavní soud rozhodl ve prospěch prezidenta republiky, tehdy Václava Havla. Nejednalo se sice o ministra, ale o jmenování do funkce guvernéra a viceguvernéra České národní banky. Ať tedy ústavní soud rozhodne jakkoliv, bez dobré vůle půjde o komplikace ve vymahatelnosti práva a další veličinou, která zde hraje důležitou roli, je čas. Tedy zdržování od skutečné politické práce. Otázkou ovšem je, jak v tomto novém složení ona politická práce vypadat bude a zda není lepší, že zde rozhoduje vláda v demisi, která je sice čitelná, nicméně také nepracuje pro občany, ale pro své mnohdy více či méně skryté zájmy. Řešení jsou dvě, bohužel vždy špatná. Vrátíme se z Kocourkova a podíváme se na úspěšnou misi. Putin v Indii spolu se Sergejem Šojgu jednali s premiérem Modím. Jednání se účastnila i hlava Rozněvti Igor Sečin. Indie hodlá od Ruska koupit ZRK S-400 za 5,4 miliard dolarů. Už byl podepsán kontrakt na výstavbu závodu na výrobu samopalů Amety ve státě Uttar Pradesh. Klíčovou smlouvou projektu je však smlouva o vzájemné výměně logistiky. Dále má Indie zájem o účast v energetických projektech s Ruskem vzhledem k sekundárním dopadům sankcí uvalených USA na Irán. Indie se tak dostává do situace, kdy doufá, že její vztahy s USA, udržované z důvodu nejasnosti na hranicích s Čínou, nebudou narušeny sankcemi právě ze strany USA. Dále se podíváme, jaké údaje vykazuje EMA. Údaje EMA ukazují na 67 dětí, z toho 47 teenagerů, 4 děti ve věku od 2 měsíců do 2 let a 16 novorozenců mladších 1 měsíce, které zemřely na experimentální genovou vakcínu, a to i přesto, že na COVID-19 dětem smrt při nakažení nehrozí. K 19.11.2021 hlásila Evropská léková agentura 43 270 případů nežádoucích účinků po očkování proti koronaviru, z toho 14 128 dětí. V 5592 případech byly nežádoucí účinky vážné. Většina z nich, tedy 4981, byla způsobena vakcínou Pfizer. EMA je našimi proradnými politiky skloňována v každém mainstreamovém článku, avšak tyto údaje jsou pečlivě ukrývány.
V další zprávě se podíváme do Velké Británie. Britský nejvyšší soud rozhodl, že Assange bude vydán do Spojených států amerických. Julian Assange se blíží vydání z Velké Británie do USA poté, co americká vláda vyhrála extradiční případ v Londýně, přičemž soudce zrušil rozhodnutí soudu nižší instance o zablokování vydání. Soud se odvoláním zabýval 27. a 28. října, ale rozhodnutí padlo až dnes. Vyplývá z něho, že se případ vrátil k soudu ve Westminsteru. Zároveň je naznačeno, že Assange zůstane ve vazbě. Rozhodnutí otevírá dveře pro Assangeovo vydání, ale jeho obhájci mají právo odvolat se proti verdiktu odvolacího soudu. Holleraideovo rozhodnutí následuje po rozhodnutí nižšího soudu ze začátku tohoto roku, který zablokoval žádost vlády USA o vydání s odvoláním na Assangeův duševní stav a obavy, že by se mohl v americkém vězení pokusit o sebevraždu. Právníci zastupující USA rozsudek odmítli s tím, že Assange v uvozovkách nemá žádnou historii vážného a trvalého duševního onemocnění a že neexistuje žádný důkaz, že by se mohl pokoušet ublížit si. Americká vláda také ujistila Londýn, že Assange si může odpykat jakýkoliv trest, který dostane u amerického soudu v Austrálii. Snoubenka Assange Stella Morrisová označila páteční rozsudek za velkou chybu a slíbila, že v nejbližší možné chvíli se proti tomuto rozhodnutí odvoláme. V další zprávě se podíváme do ruského generálního štábu. Šéf ruského generálního štábu varuje, pokusy ukrajinské vlády vyřešit konflikt na Donbasu silou budou zastaveny, oznámil to náčelník ruského generálního štábu během briefingu pro zahraniční vojenské přidělence. Kyjev mezitím soustřeďuje těžké dělostřelectvo v oblasti fronty. Jakékoliv provokace ze strany ukrajinské vlády s cílem vyřešit problémy Donbasu silou budou zastaveny, oznámil to Valerij Gerasimov, armádní generál a náčelník generálního štábu ozbrojených sil Ruské federace a její první náměstek ministra obrany. Informace byla zaslána zahraničním vojenským ataše, kteří byli pozváni na informační akci 9. prosince 2021. V další části na nás čeká výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je ze čtvrtka 9.12.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. Vladimír Putin navrhl postavit na kosmodromu Vostočný vzletovou dráhu pro speciální lety. Při té příležitosti vyprávěl, jak při poslední návštěvě nemohl jeho vrtulník kvůli špatnému počasí odletět. Ukrajinská armáda příliš mnoho jí. Ukrajinský ministr obrany zhodnotil financování ukrajinských ozbrojených sil. Výdaje na výzbroj ukrajinské armády je třeba zdesetinásobit. Abcházie na ženevských debatách vyjádřila obavy ohledně zvyšování vojenského potenciálu Gruzie za bezprostřední podpory USA a dalších zemí NATO a navrhla Gruzii zahájit delimitaci společné hranice. USA informovaly o dodávkách vojenské pomoci Ukrajině v podobě palných zbraní a munice, které budou zahájeny ještě tento týden. Rusko se vzdalo dolaru při vypořádávání zbrojních obchodů, při používání národních měn nevzniká riziko zdržení plateb. Ruský generální prokurátor promluvil o růstu počtu i závažnosti odhalených korupčních přečinů. Gryzlov, prohlášení ukrajinské armády ohledně příměří v Donbasu je třeba anulovat. Přestřelky pokračují v Doněcké lidové republice, informovali, že ukrajinská strana ostřeluje obytné oblasti z prostředků těžkého dělostřelectva. Dmitrij Kuleba oznámil ochotu Kyjeva k ústupkům Moskvě. Ukrajinský ministr zahraničí sdělil, že Kyjev je ochoten k ústupkům ve vztazích s Ruskem v případě vstřícných kroků ze strany Moskvy. Čína nepozvala britské oficiální představitele na zimní olympijské hry. Biden opětovně potvrdil, že USA nebudou bojovat proti Rusku kvůli Ukrajině. Prohlásil, že v případě vojenského vpádu na Ukrajinu čekají Rusko tvrdé a nevídané následky. Bývalý letecký dispečer minského letiště, který uprchl do Polska, přednesl úřadům svou verzi událostí při mimořádném přistání letadla Ryanair, píše list do New York Times.
Tádžikistánu bylo objeveno přes 50 neprobádaných, ale perspektivních ložisek ropy a plynu. V Bundestagu poslanec za AfD Valdemar Hert otevřeně promluvil o neefektivnosti sankcí proti Bělorusku. Ukrajině neschválí vstup do NATO dříve než za 10 let, píše Associated Press s odvoláním na vysoce postavené zdroje ve Washingtonu. Nedostatek automobilů v Rusku bude přetrvávat i během roku 2022, tak citelný nedostatek aut nebyl v Rusku už mnoho let. Ukrajinská armáda rozmístila obrněnou techniku v obytné oblasti, informuje o tom tisková služba Luganské národní policie. Náčelník generálního štábu ruských ozbrojených sil informoval o připravenosti odpalovacích zařízení na odpalování jaderných raket. Rusko navyšuje potenciál vojenského letectva, Rusko tak reaguje na potenciální hrozby v letecké a kosmické sféře. Šéf generálního štábu informoval o posilování skupin ruských výsadkových vojsk v souvislosti s růstem napětí poblíž státní hranice. V Litvě vyzvali Kyjev, aby při obraně své suverenity spoléhal na sebe. Vyplynulo to ze slov litevského ministra obrany. Donbas, vytvoření paktu AUKUS, cvičení Východ 2022, to byla témata tiskové konference šéfa generálního štábu ruských ozbrojených sil Valerie Gerasimova. V České republice nazrává velký spor mezi prezidentem a novým premiérem. Petr Fiala je připraven podat stížnost k ústavnímu soudu na prezidenta Miloše Zemana. Všechny běloruské banky se připojily k ruskému systému předávání finančních zpráv ruské centrální banky, obdoba mezinárodního systému SWIFT. Putin, migranti musí přijíždět do Ruska se znalostí jazyka a zákona. Situaci je nutné řešit s kolegy ze zemí SNS. Na Ukrajině navrhli zavést drakonické pokuty za popírání v uvozovkách ruské agrese nebo ruské okupace Krymu. Tohle třeba důkladně vyřešit. Vladimír Putin komentoval zprávy o mučení v ruských věznicích. Na Krym přijela pětičlenná delegace z Běloruska, oznámil to šéf regionální národně kulturní autonomie krymští Bělorusové. Platební systém MIR ovládá 25% ruského trhu v objemu plateb. Lékařka popsala odlišnosti příznaků onemocnění kmenem Delta a kmenem Omikron. U Omikronu jsou symptomy jako u jiných onemocnění tohoto typu. Slabost, únava, zvýšená teplota, bolest hlavy, nechutenství. Zatím nebyl u nikoho pozorován těžší průběh onemocnění. Putin prohlásil, že je třeba vyhodnotit, jak funguje zákon o zahraničních agentech. V žádném případě nesmí porušovat práva občanů. Ukrajinský voják střílel na civilní auto v okolí hraničního přechodu. Řidič se prý pokoušel projet bez kontroly. Vladimír Putin vyzval stát, aby pomáhal bezdomovcům. Ukrajina zůstane v případě války s Ruskem v pozici 1:1. Síly Severoatlantické aliance nejsou připraveny zasáhnout ve prospěch Kyjeva navzdory mnoha prohlášením západních politiků. Saakašvili slíbil, že se po propuštění z vězení vrátí na Ukrajinu, jakmile to bude možné, pomáhat prý pak bude Ukrajině i Gruzii. V interview pro tureckou televizi TRT Alexandr Lukašenko prohlásil, že opozice spáchala 10 pokusů o teroristický čin. V Ruské federaci varovali NATO před následky rozmístění zbraní na Ukrajině, rozšíření NATO na východ a rozmístování útočných zbraní v zemích se společnou hranicí s Ruskem bude mít zcela konkrétní následky. Rusko je připraveno posoudit žádost Slovenska ohledně dodávek vakcíny Sputnik Light. Zatím se Slovensko na Rusko neobrátilo, ale pokud taková žádost přijde, operativně ji projednáme, prohlásila Maria Zacharova. Už je to tu zase. Vojenské plavidlo ukrajinské flotily pluje směrem ke Kerčskému průlivu. Počínání lodě vytváří hrozbu pro bezpečnost provozu. Žádost o proplutí průlivu z ukrajinské strany nepřišla. Ruské stíhačky doprovodily nad Černým mořem vojenská letadla USA a Francie, která se pokoušela přiblížit k ruským hranicím.
Náměstek ruského ministra zahraničí prohlásil, že Rusko není proti zapojení USA do normandského formátu jednání o urovnání situace na Ukrajině, ale zatím není příliš jasné, co nového by Washington mohl do procesu přinést. Murmanští poslanci podpořili projekt QR kódů na veřejných místech. Bývalý Janukovyčův poradce v oblasti práva Andrej Portnov prohlásil, že USA na něho uvalily sankce kvůli jeho činnosti na ochranu práv, ale přitom samotná omezení odporují principům, které Washington deklaruje. Ruské ministerstvo zahraničí vyzvalo USA a Izrael ke zdrženlivosti ohledně možných vojenských cvičení proti Iránu. Macron avizoval rozhovory s Putinem a Zelenským během příštího týdne a budou mluvit o Donbasu. Maria Zacharová varovala Litvu před následky kvůli jejich protiruské politice. Litva vyniká v organizování schůzek protiruské nesystémové opozice a Vilnius by si měl uvědomovat, že podobné nepřijatelné kroky nemohou zůstat bez následků. Specialisté ruského ministerstva zdravotnictví se na Putinův pokyn chystají odletět do Jihoafrické republiky pomáhat v boji proti COVID-19. Šéfka Ruské národní banky Elvira Nabiulina vydala prognózu letošní inflace, která má lehce překročit bankou stanovený limit 7,4 až 7,9%. Pozitivní je, že se zastavil růst fixní složky inflace. Macron prohlásil, že účast USA na řešení situace na Ukrajině nenahradí stávající normandský formát. V Tverské oblasti podpořili projekt QR kódů na veřejných místech. Ve státní dumě slíbili, že ještě dopracují projekt QR kódů na veřejných místech a veřejné dopravě a připraví ho k druhému čtení. V nejvyšší radě se diví sankcím USA proti bývalému Janukovyčovu poradci Portmonovovi. Putin na setkání s Radou pro rozvoj občanské společnosti a lidská práva vedl polemiku s jejím členem, režisérem Alexandrem Sokurovovem o uspořádání Ruska. Část uprchlíků oznámila, že se chce vrátit domů. Jedná se o uprchlíky, kteří se nacházejí v dopravně logistickém centru u hranic Běloruska s Polskem. Ukrajinský minister zahraničí podpořil schválení zesílené rezoluce o militarizaci Krymu na valném shromáždění OSN. FSB, ukrajinské vojenské plavidlo, plující směrem ke Kerči, nabralo opačný kurz. Loď Donbas, patřící ukrajinské vojenské námořní flotile, stále nereaguje na pokusy o komunikaci s posádkou. Boris Gryzlov prohlásil, že návrh Kyjeva zapojit do kontaktní skupiny pro Donbas i Německo a Francii je absurdní. Generální štáb francouzských ozbrojených sil komentoval misi stíhaček nad Černým mořem. Plnili pozorovací misi v souladu s normami mezinárodního práva a nemířili do ruského vzdušného prostoru. Vladimír Putin na setkání s obránci lidských práv. Události v Donbasu připomínají genocidu. USA vyzvali ukrajinské vojáky, aby dodané javeliny používali zodpovědně a jen s cílem sebeobrany. Ukrajina dosud existuje jen proto, že to Putinovi vyhovuje, prohlásil oděský novinář v reakci na Bidenovo prohlášení, že američtí vojáci za Ukrajinu bojovat nebudou. V Donbasu byl zlikvidován automobil s ukrajinskými ozbrojenci. Ukrajina se chystá na válku s Běloruskem. Vypadá to, že videokonference Putina a Bidena nijak nezměnila válečné plány ukrajinského politického vedení. Tahle bomba je horší než jaderná, jde o ránu uštědřenou duši ruského národa a výstřel do budoucnosti, je znásilňována pravda, pošlapávány základní principy spravedlnosti, kvůli tomu Západ okupoval takřka všechny zdroje informací, vzdělání i kulturu. Poprvé v historii ruský vrtulník krokodyl, patřící Husium, útočil na pro saudského nepřítele v Jemenu. Ukrajinský rusofobní propagandista Cymbaliuk, ukrývající se v Rusku, byl předvolán k výslechu na ruskou prokuraturu.
Republikánský senátor Roger Wicker se snažil přesvědčit Bidena k preventivnímu jadernému úderu na Rusko, který považuje za univerzální prostředek. Jan Březinsky, syn Zbigněva Březinského, požaduje varovný úder proti Rusku. Syn nezapře svého otce, který byl hlavním ideologem živočišné nenávisti k Rusku. USA se prozatím vyhýbají sankcím proti Ruské federaci v energetickém sektoru, hlásí CNN. Pravděpodobně to vyplývá z výsledků online summitů prezidenta Ruska a USA. USA a NATO si dohodli akční plán pro případ vpádu Ruska na Ukrajinu, informuje o tom prohlášení státního departmánu USA. V uvozovkách nezávislou Ukrajinu potřebují USA jen pro zadržování Ruska, píše National Interest. O Ukrajinu tu vůbec nejde a nikdy nešlo. V USA zahynul během výcviku velitel speciální jednotky námořní pěchoty. Příliš rychle sestupoval z vrtulníku. Celkový počet zjištěných pozitiv na koronavirus za celou dobu epidemie se v Rusku blíží 10 milionům, což představuje 6,8% veškeré populace. V České republice toto číslo činí 21,4%. Další surové zmlácení muže ze strany skupiny migrantů v Moskvě. Policie zkoumá záznamy z bezpečnostních kamer. USA budou tlačit na Kyjev, aby donutili poskytnout Donbasu autonomii. Jde o to donutit Kyjev smířit se s vniklým stavem věcí na východě země, ale aby to nevypadalo jako ústupek Putinovi. Ukrajinský velvyslanec žádá Německo, aby uštědřil Rusku studenou sprchu. Na Ukrajině vkládají naděje do nové vlády kancléře Olafa Scholze, od kterého očekávají tvrdý postup vůči Moskvě. Říše teroru na severovýchodě Sýrie je vytvářen pseudostát krutých zabijáků. Bude mnoho mrtvých ruských vojáků. Ukrajinský ministr zahraničí vyhrožuje Moskvě. Spolu s našimi partnery zajistíme, aby pro Putina byla cena za vpád na Ukrajinu neúnosná. Vladimír Zelenský bude schvalovat rozpočty ruského zdravotnictví. Jde ale o Vladimíra Anatolijeviče, nikoli o ukrajinského prezidenta Vladimíra Aleksandroviče. V ukrajinském Chersonu se nepodařilo přejmenovat Moskevskou ulici, obyvatelstvo se jasně vyslovilo proti změně. V ruském vakcinologickém výzkumném ústavu učinili neočekávané prohlášení o vakcinaci dětí. V Rusku s očkováním dětí počkáme. Na jednu stranu slibujeme modifikaci vakcíny, na druhou stranu budeme očkovat naše děti starou variantou vakcíny. Šéf mise OBSE v Donbasu se dostal do palby ukrajinské armády mířené na Doněckou republiku. Lavrov promluvil o různých scénářích vývoje světa. Situace ve světě je čím dál komplikovanější a scénáře dalšího vývoje nejsou lineární a ovlivňuje je mnoho faktorů. OSN tvrdě zkritizovali uzavření některých ukrajinských médií. Odbor nejvyššího komisaře OSN pro lidská práva prohlásil, že toto rozhodnutí nebylo v souladu s mezinárodními standardy nutnosti a přiměřenosti omezení svobody vyjádření názoru. Na ruském ministerstvu zahraničí promluvili o riziku opakování karibské krize. Polský prezident se obrátil k Bělorusům a označil Polsko za inspirující příklad demokracie. Americký miliardář Ray Dalio předpověděl světu ekonomickou katastrofu a vyzývá obyvatelstvo, aby se na to nachystalo. Hrozba války v Donbasu a agrese NATO bylo zveřejněno prohlášení šéfa generálního štábu ruských ozbrojených sil pro zahraniční vojáky na tiskové konferenci pro vojenské ataše zahraničních států. Biden zveřejnil cenu demokracie pro celý svět. Spojené státy jsou ochotny ze svého rozpočtu vyčlenit nemalé peníze. Jedná se o 254 milionů dolarů na prosazování demokracie a jejich hodnot po celém světě.
ruské ministerstvo zahraničí. Rozhovory o Donbasu v rámci třístranné kontaktní skupiny se dostaly do slepé uličky. A máme tady poslední zprávu. Prezident Ruska Vladimír Putin informoval na zasedání Rady pro rozvoj občanské společnosti, že v 90. letech ve vládě Ruské federace pracovali kádroví zaměstnanci CIA. V USA je později trestně stíhali za účast na privatizaci. Vážení a milí posluchači, a to je konec dnešních bleskových zpráv. Vzhledem k tomu, že je pátek, tak vám přejeme příjemné prožití víkendu a těšíme se brzy naslyšenou.